Tak já dneska na streamu Extra.cz vítám ředitelku Miss Czech Republic Taťánu Makarenko. Ahoj. A novopečenou Miss Czech Republic Denisu Spergerovou. Ahoj. Tak já se chci zeptat hlavně, Táňo, první otázku na tebe. Ty jako ředitelka Miss Czech Republic, jak velké slovo máš při rozhodování? Jste samozřejmě porota, která sčítá hodně lidí, ale jaké vlastně slovo má, jaké tvé slovo má váhu, jak moc velkou, když jsi ředitelka? Tak moderátoři říkali, že jsem předsedkyně poroty. Ono to zní tak, jako že předseda poroty má takovýto právo veta, vždyme tomu, pokud by tam byly nějaký rozpory mezi těma danýma lidma, co sedí v porotě, takže bych to měla rozhodnout, jestli tak nebo tak. Já to mám spíš tím stylem, že vlastně den předtím my máme preliminary, což je takový jako předvýběr, co se týká toho, aby porota ty dívky viděla. Já nejsem úplně zastánce toho, že tam pozvu porotce, kteří tam budou sedět v té porotě a uvidí ty dívky první den vlastně, ty 2 hodiny tý show. Že potom by se hodnotilo pouze povrchní krása, povrchní nějaký vystupování, catwalk, jak umí mluvit. To je samozřejmě záleží, kolik je, jaký má zkušenosti, zda je to nováček, nebo už prostě chodila nějaké přehlídky. Takže to mi přijde jako nefér to hodnotit. Proto máme to preliminary. A spousta z těch porotců vlastně ty dívky zná i vlastně z nějakých jiných aktivit, jsme se potkávali na tiskovkách, měli prostě možnosti vidět, jak se vyjadřují, jak se chovají. Takže pro mě je důležitý, aby je znali z té druhé stránky, nejenom ty show, ale taky prostě, jaký jsou osobnosti, jak umí komunikovat a spolupracovat. Takže dejme tomu, když my vlastně máme to preliminary, tak tam je, teďko tam byl Miss Talent, to znamená, že taková volná disciplína. Potom tam bylo Top Model, to byla taková modní přehlídka. Takže takový vlastně v podstatě, jak budou moct vypadat během těch fashion show a tak, jestli prostě jsou predispozičně prostě jako pro to dobrý. A pak tam vlastně byly bikiny, Miss Bikiny, nebo taková prostě modní přehlídka, a pak byly pohovory. A s každou z nich jsme měli tak 30 minut, si myslím. Hodně holek jsme rozbrečeli. Deniska taky brečela. Já jsem byla jednou z nich. Z jakého důvodu? Já si myslím, že vlastně tam už jsou ty otázky takový hodně na tělo a spousta z těch dívek se neuvědomí, že my vidíme ty věci, které oni si myslí, že my je nevidíme. To znamená, že s každou z těch dívek já jim kápnu na něco, kdy oni si neuvědomují, že já to vnímám, nebo že to vidím, nebo ale ví, že to je pravda. A najednou se řekne, jak je možný, že to Táňa odhalila. Jo, takže vlastně... A co to bylo u tebe, Denise, se mi zeptat? Taky to bylo něco osobního. Myslím si, že to bylo s tím, jako proč my nevíme, jaká je Denisa, proč Denisa není tak otevřená a Denisa prostě řekla, že chce dělat všechno správně a nechce udělat žádnou chybu. Takže to bylo něco takového prostě, kdy věděla, že není nic jako špatného, ale prostě pouze něco, co ví asi, že musí odbourat a odstranit a ví o tom, že na to musí zapracovat. Takže ty holky se většinou rozbrečí, protože to je ta poslední možnost, kdy mají osilnit tu porotu a najednou já jim říkám věci, které nejsou možná příjemné, ale ne v tom smyslu, že by to byla jako pomluva, nebo prostě nějaká... A tak neposlouchá se to asi dobře. Neposlouchá se to dobře a samozřejmě prostě jsou to emoce, že druhý den prostě už je finále a oni prostě ví, že teďko musí tu porotu osilnit. Takže vlastně my máme to preliminary, pak to vlastně skončí a pak s tou porotou se my domlouváme, dohadujeme, kdo se jim líbí, proč se jim líbí. Třeba letošní rok to bylo velmi vyrovnané a ty dívky byly doopravdy na stejné úrovni linii a bylo těžké tam vybrat tu čtyřku, protože přece jenom čtvrtou volí lidi, to byla vlastně Mirka Pikolová, to vlastně je hlas lidu, a potom první 3 volí porota. Já úplně nechci, aby mi do toho zasahovali lidi, protože já je znám, ty holky, já jsem s nima pořád, prostě vím, jak se chovají, vím, jak komunikují, prostě jak všechny prostě různé varianty, které prostě jsem mohla odhalit, takový ty negativní věci třeba. A lidi, lidi je vidí jenom na tom gala večeru vlastně a jinak přesně to vypadá, že jo, ty holky, když se s nima setkáváš po celý rok, jinak to vypadá v té televizi. Takže lidi vidí ten úplný zlomek prostě toho, takže vždycky takový to, proč nevyhrála ta byla nejlepší. Já říkám, to tak bude vždycky asi. Prostě vidí ten zlomek, taková ta nejvíc sympatická, nejvíc usměvavá, nejvíc jako se hezkým catwalkem, se hezkým přednesem je pro ně takovou tou favoritkou. Ale oni doopravdy vidí jenom ten určitý prostě zlomek z té osobnosti a neuvědomují si, že věci, na kterých se dá zapracovat, tak se odstraní brzo. Ale věci, na kterých se nedá zapracovat, tak to jsou ty, které vlastně my musíme eliminovat. A vždycky si musíme vybrat tu dívku, která má nejmín mínusů, která bude nejvíc prostě komplexní. No a my jsme se prostě jako porota domluvili. Takže není to o tom, že Táňa to rozhoduje. Táňa určitě má velký slovo, ale protože ty dívky znám, ale žádná z nich není moje sestřenice, prostě příbuzná. Nějaká příbuzná, abych musela tam dát jí. Takže ve finále
finále je to doopravdy, jsem hodně objektivní a poslední roky vyhrávaly blondýnky a i kdyby se mě třeba víc líbily Zrsky, tak prostě Zrska tam třeba nebyla žádná nejlepší, tak nevyhrála. Takže snažím se být hodně objektivní a myslím si, že i jsem, že mám ty holky ráda, vybuduju si vztah, ale někdy mi třeba může vyhrát slečna, která třeba, ta první více mi byla třeba víc sympatická, náturou, lidskostí, jo, třeba loňský rok jsem se strašně zblížila s Danielou Zálešákovou, druhou více mis, ale byla prostě druhá více mis, prostě neměla ten balíček na tu vítězku, ona to ví. Nebo to ten komplexní balíček, o kterém si mluvila. Přesně tak, ale mě osobně, mýmu srdci byla blízká, protože je prostě náturou mě podobná. Takže je to složité, takhle. Je to složitý, jako takže to není dělit. Na jednu stranu ano, na druhou stranu je to pořád biznis, prostě pro mě. Tak. A já musím jakoby víc prostě sekcí dělat dohromady. Je to o tom, že slečna musí sama chtít. Já udělám hrozně moc, co se týká, jako, že jim dám možnosti, dám jim ty platformy, ale oni toho musí chtít využít. Takže je to o tom, že dívka musí sama chtít a pokud sama nechce, tak to nemá význam a musí samozřejmě spolupracovat. Ta korunka pro ní není tak důležitá jako pro nás. My jako my musíme tvořit, celkově prostě zvedat úroveň Miss Czech Republic. Prostě musí sama prostě samozřejmě udělat. Denisa Spergerová musí být brand, to prostě musí být jako nějaká značka, kdy ona sama bude chtít pracovat nejen na svém Instagramu doma, ale prostě mezi médiama, prostě musí chodit módní přehlídky, známých návrhářů, musí fotit ty časopisy, teď máme domluvený tři titulky na focení, máme teď zase práci prostě, takže to je takový to prvotní, co musíme, aby Denisa byla vidět jako modelka a aby ostatní ty misky se na ní zvykly a média se na ní zvykly, takže je to strašně moc věcí dohromady, nerozhoduju to sama, ale vždycky říkám svůj názor, ale musím teda říct, že ta porota to vidí většinou stejně jako já, protože tam... Takže se vesměs shodnete. Shodneme. Shodli jsme se i letos, byla tam jenom jedna slečna, o které jsme hodně, hodně diskutovali, jestli ano nebo ne. A prostě dopadlo to, jak to dopadlo, ale všichni poradci vždycky jsou s tím stotožnění. A byly tam i další přísedící, já si nemůžu dovolit, když tam, já tam pozvu kohokoliv, kdo chce, z dalších partnerů. A kdybych já jako by všem řekla, takže je to takhle, ale vím, že nejste spokojený, ale Táňa to nechce. Tak já jim nemůžu vědět, že oni potom nepřijdu a neřeknou, já to takhle nechtěla, ale Táňa to takhle chtěla. Takže jakoby vždycky odcházíme od stolu, že jsme se shodli. Že jste se všichni shodli. Ty jsi říkala vlastně, že Denisa vyhrála hlavně proto, že udělala největší progres za celou tu dobu. Tak. A v čem to tkvěl ten progres? Můj osobní názor, což myslím, ten, kdo sledoval Denisu od začátku, tak přišla k nám v 17 letech. V 17 letech je naprosto jasný, že prostě člověk neví, jak se má třeba oblíkat, jak má vyhodnocovat ty role. Jedna role je, že jsem ve škole, jsem školačka. Jsem u maminky, jsem dcera. Prostě a když jsem miss, tak musím prostě něco dělat. Je to úplně něco víc jako za dámu, že jo? Přesně je tak. To velký rozdíl, když se takhle zeptám. Já si myslím, že jo, že z začátku jsem byla hodně taková, fakt ta školačka, že fakt jsem se nezajímala o tu módu, make-up, nic. A během té soutěže jsem hodně dospěla, začala jsem se zajímat. Takže jsi hodně jakoby vyspěla za poměrně krátkou dobu. Za ten krátkou dobu, no. Vždycky říkám, že tam my jsi takový urychlovač. Mm-hmm. Že v podstatě my jakoby těm slečnám jakoby hrozně moc věcí řekneme naraz. Je to prostě opravdu jako brainstorming. Ale tam jde o to, že když přijde k nám, tak my za krátkou dobu s ní uděláme velký progres. I vlastně další 17-letá Kateřina Zálešová. Vyhrála Miss Photogenic. Strašně velký prostě progres udělala. Tam u těch dívek je hrozně důležitý, aby oni nás poslouchali, co my jim radíme. Že tam jsou vlastně lidi, kteří tomu rozumí. Ať už je to prostě v tom catwalku, aby prostě věděla, že tohle to je modelingová chůze, tady to je komerční modeling, toto je třeba na soutěže krásy. Je to velký rozdíl. Tady prostě se chce prezentovat sama sebe, tady se chce prezentovat oblečení. Takže vlastně jsou to různý prostě sekce modelingu a my se snažíme dělat holkám fotky jak fashion, tak vlastně takový ty pure a potom takový ty misovský fotky. Prostě snažíme se je naučit, jak mají komunikovat prostě s těma partnerama, se sociálníma sítěma, jak mají pracovat, proč, co by měli tam smazat, protože... Co by tam nemělo být? Já jsem musela hodně smazat fotky, jako by ty dřívější, co jsem měla, protože... Tak neodpovídalo. Neodpovídalo už, jako, to vůbec. To je třeba zajímavé, co si musela smazat, co jakoby neodpovídá tomu, co by měla mít jakoby na těch sociálních sítích Miss Czech Republic. Nebylo to o tom, jakoby, že by to neodpovídalo ty fotky, ale spíš jsem tam byla úplně jiná, byla jsem to takový děcko ještě na těch fotkách. Tam třeba u Denise to nebyl takový jako markantní, že bychom něco museli mazat, ale u nějakých slečen, když to třeba řeknu, tak... jednoduchý. Pokud vlastně tam budeme spolupracovat s velkýma firmama, tak žádná velká firma prostě nechce fotky, kde jsou příliš odhalený. Aby tam nebylo příliš prostě prsou, zadky a tak. Je to prostě zvláštní, ale když prostě máme třeba to Notino a oni mají svoje firmy, tak ty firmy, to není jejich jakoby prostě politika. Takže vlastně každá z nich měla nějakou jako tu svoji sekci. A vím, že třeba nějaká měla tělo, že to k ní hodilo, ale zase neodpovídalo to
té politice té firmy, protože tam měla moc jako těch prsou. To, a nebyly to vulgární fotky, ale prostě byly to takový, ty, co mají prostě klasicky 18-letý holky, když dělají prostě modeling a jsou hezký. Ale ty děvčata vždycky, když nám přijdou, tak se s nima bavíme o tom, jak chtějí působit. Mm-hmm. Třeba nějaká prostě ráda čte knížky, ale kde má tam tu knížku? No jasně. Jo, já třeba sama taky vím, že nejsem spokojená se svým Instagramem, že tam vypadám jako kikina, protože mě při práci nikdo nefotí. Já když jsem jako tam v kanceláři, v tom business prostě oblečení, s tím laptopem prostě, s těma lejstrama, tam prostě nemám tu práci. Děláme charitu, já vyfotím holky, nevyfotím sama sebe, nedám si to tam. Jsem tam pořád jenom já, jako kde mám jako nikdy ze sebe. A tak to je to samé i s těma knihama. Když si čte, tak si čtete jako byste si ta holka a sama, si to fotit, na to být, a nebude si to přece fotit. Ale je důležité, aby každá z nich měla tu nějakou spoustu, že si musí vytvořit svůj okruh jako fanoušku. Takže vlastně pokud někdo je fashion, bude tam mít prostě fashion, OK. Někdo cvičí, motivovat, co jíst a tak dále, rady. Někdo třeba zase má rád jako vaření, to tam dá, někdo má rád přírodu, kreslení, prostě art. Jo, takže každý by tam něco měl mít jako z toho svýho, aby se odlišoval, aby začali sledovat. Takže to se s tím holkám snažíme jako říct a vysvětlit a oni vždycky neví, co tam máme dávat. Oni nedokážou rozpoznat takový to dobro od toho zla. A když to řeknu tak, že třeba někdo je v nemocnici na kapačkách, on si to tam dá, tak to zase není to správný, protože on zase v tu chvíli to dostane jenom lítost. Jo, ale oni jako kdyby nikdo je nenaučil, nebo nikdo je neučí ve škole, ani rodiče, co na ten Instagram dávat. Tak ono je mezi tím asi potom jako docela dost tenká hranice, protože jak jsi říkala, že modelky a teďka tam už je to moc, že tam pokazuješ, jako ta hranice je hodně tenká tady mezi tím. Přesně tak, a když prostě mám, chci dostat tu velkou zakázku, tak zase nesmím být prostě moc, protože jakoby to musí zapadat, že teďko třeba zítra přebíráme auto a už jenom jsme řešili, jako jaká fotografie tam bude vyřezaná, jo, na tom autě. A ta jedna prostě byla taková póza prostě v obliči, nebo výraz v obliči, že to bylo jakoby moc sexy. A vlastně ten jakoby ten šíst Mercedes, jako sexy. Oni chtěli jako úsměv, jako že ochu. To znamená, že museli vybrat příjemnější. Přesně tak, museli jsme vybrat jinou fotku, protože vlastně politika té firmy je, že vlastně je to silná žena, ale přístupná, sympatická. Takže vlastně každá ta firma má nějaký svůj jakoby kodex. Tady prostě my musíme zastávat. To bylo lacině, jakoby. Přesně tak, přesně tak. Že v podstatě jako už teďko už nejsme v té sféře, že dávají mi peníze jenom moji kamarádi, ale už to jsou firmy, které prostě musíme jakoby respektovat. A tam prostě my se musí prostě ho přizpůsobit té firmě. Jak jsme nakousli právě, jak jsi říkala, že ti lidé, že vidí jenom tu část a nevidí tu práci zatím s těma holkama. Jak ty snášíš kritiku třeba na sociálních sítích? Vždycky to tak bude, vždycky říkali, já jsem měl tuhle favoritku, tahle se mi nelíbí, co vyhrála. Jak ty se s tím vyrovnala? Snažím se to vůbec nečíst a neřešit to, tyhle komentáře. Takže ti to nepřijde třeba jako líto, nebo nepozastavuješ? Z začátku mi to přišlo takový jako líto, že jsem si to četla, pak jsem si říkala, že proč jako to číst, když jako pak by mi to akorát dostalo do nějaký situace a byla bych akorát jako třeba smutná nebo něco. Jasně, to člověka zamrzí. No tak každého to asi zamrzí. Ale ještě, jak jsi říkala, že vlastně Denisa byla jedna z posledních, která se dostala z castingu, tak co vás tehdy jako přesvědčilo, že jo, ta tam patří vlastně? Z castingu se dostala dobře, protože byla vlastně v Českých Budějovicích a tam bylo vlastně skoro nejméně holek, bych řekla. Jsem měl 11 castingů vlastně, když se třeba přihlásí holky, tak vlastně třeba se nám přihlásilo okolo 4000 holek. A z toho jsme vlastně měli jakoby nějaký screening, předvybrali jsme, oni došli na ty castingy. Na těch castingách vlastně postoupilo asi 80 holek do semifinále. Takže Denisa postoupila v pohodě, ale na tom semifinále mezi těma 80 máme dva dny, to semifinále, tak vlastně máme různý kola a vždycky vyřazujeme. Z těch 80 jsme vlastně vyřadili do 60, pak zase další. Jsou tam i vědomostní testy, prostě jsou tam i angličtina, takže strašně moc věcí vlastně dohromady. A ten druhý den, kdy jsme vlastně měli tu 20, 20 vždycky jako přespává na naše náklady, takže vlastně my si je ještě večer taky projedeme, aby tam nebyly nějaké nahaté fotky, jako další prostě screening, protože to už nemůžeme prostě dovolit. A potom vlastně s tou 20, když je vybíráme do finále, tak zase máme to stejně jako s tou porotou, že prostě musíme se všichni shodnout. No a v Denise jsme se bavili docela dlouho. A byla úplně poslední, kterou jsme vlastně vzali do finále, to znamená, že byla tam dlouhá debata a rozhodla to vlastně paní, která je Pure Model, takže z modelingového hlediska jsme rozhodili mezi dvouma a řekli jsme, tak jestli ta nebo ta, tak bereme Denisu, prostě je komplexnější, prostě modelka, může vydělávat víc peněz, takže jsme vlastně vzali Denisu tady z toho hlediska a já jsem se teda tomu názoru jsem řekla, posvěcuju, že jsem taky za to prostě ráda, takže Denisa byla vlastně poslední, kterou jsem vzali na a nakonec vyhrála. Udělala jako velký progres, protože on si to nikdo neumí představit, jak se ta holka vlastně jako dokáže změnit. A
tím, že... Hlavně za tak krátkou dobu. No tak je to krátká doba, 3/4 roku, že jo. To... Ale v tom mládí, vlastně v těch 17-18 se ten obličej rychle změní. Jiný líčení, trošku se to zhubne, ten obličej prostě se změní, dobře, že byla taková víc jako kulatější, prostě celá, taková baby, no. Jo, jo, jo. Paculka ne, ale ne, tak... Úplně učka. A ještě teda se zeptám, tebe teďka čeká Miss World. Mm-hmm. Jak se připravuješ na Miss World? Na Miss World? Já pojedu na jazykový pobyt do Anglie, takže tam budu pilovat angličtinu a budu doufat, že se připravím co nejlépe, ale věřím, že jo, protože Tatiana je skvělá. A tak připraví holky vždycky. Super. Je to v listopadu v Thajsku? Mm. V Thajsku. Jseš nervózní? Asi jo, že jo. Nebo zatím ne, ale... Jsi tak jakoby celkově trémistka, nebo ne? Ne, jakoby jsem, ale jako dá se to zvládnout nějak, jako... Já si myslím, že se to dá natrénovat, abych... Dá se to natrénovat hodně. Tam jako opravdu, já bych řekla, na těch světových soutěžích je to tak 60% krása, 40% to, jak se chováme. Jo, protože tam jde opravdu skoro půl na půl. Tam to není o tom, že jsem nádherná, prostě vyhraju. To je Katka Kasanová taky nádherná prostě. A nebyla top 30 jako na tým Miss World, jo. Ale tam je 130 zemí, to už je opravdu jako těžký se tam dostat. Ale tam jsou ty fáze, co se všechno vlastně musí udělat správně. To znamená, ona musí být v tom top modelu nahoře, ona musí být v tom beauty with the purpose, což je charitativní nějaká sekce, pak tam je třeba sports challenge, jo. My jsme taky vlastně dělali, to znamená, že vlastně všechno, co se tam to ty podsekce, tak prostě musí být dobrá. To znamená, že i my hledáme takovou tu komplexní ženu, tu houževnatou, talentovanou. Aby se mohla vlastně jako třeba i nějak dostat třeba do té topky na té tak. Káťa vlastně byla akorát top 12 v talentu, že vlastně dělala sportovní aerobik. Takže v podstatě jako tam je to složitý, ale my teďko máme naplánovaný, tak takhle, co můžeme plánovat jinýho než charitativní akce a dokumentovat to, aby jsme to mohli sestříhat, aby jsme vlastně tým Miss World dokázali, že se nějak snaží prostě tvořit něco svého. Takže my nebudeme jenom navštěvovat různý charity, jakože dobrý den, sem tady vyfotíme se, ale něco, aby tam ona dělala sama. Takže už máme tady návrhy, už jsme se o tom bavili, takže nějaký svůj prostě projekt, kde bude svojí vlastní činností. Jo, o tom to vlastně ve finále je, že ta Miss by měla plně jako tu reprezentační prostě schopnost a ty povinnosti tam jsou a v podstatě máme, no určitě prostě máme spoustu přehlídek, focení a tak dále, takže vlastně je důležitý, aby měla i ty sociální sítě silný, aby v podstatě byla vidět, aby ona i mluvila někde jako řečník, že vlastně tam je taky důležitý být jak takovou to řečnicí a inspirátorkou, být tam jako role model prostě, jakože... aby byla inspirací pro další mladé ženy silný. Takže my určitě prostě máme domluvený, že půjdeme i někam do školy, bude tam přednášet o té své cestě, proč je to hezký, protože to není jako jenom korunka. Jako co s tou korunkou, že? No, jasně. No. Já taky nemám korunku prostě a prostě nějak jsem se tady etablovala. Nemám korunka, musí být ta práce, že jo? Jo, jasně. No. Tak jo, tak já vám děkuju za moc hezky příjemný stream a tobě přeju hodně štěstí. Děkuju moc. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.